Čau, Gladiore, jsme tady s dalším cvičením. V tuhle chvíli ne z tělocvičny Uborka za barákem, ale z pěkný nový tělocvičny od Medletu. Co k tomuhle cvičení budete potřebovat? Jakoukoliv tyčku, meč, tesák, úplně cokoliv. A jakoukoliv věc, která se vám podaří pověsit ze stropu dolů. Já jsem tady použil nějaký erární T-Rexo. Když to bude jakýkoliv lano nebo klidně tyč od smetáku, bude to fungovat úplně stejně. Cvičení, který mám pro vás dneska připravený, je cvičení na rozhodovací proces. Jste sami a budete se rozhodovat v podstatě podle vlastních schopností anebo podle náhody. V čem spočívá cvičení? Cvičení spočívá v tom, že v podstatě z jakýkoliv polohy, já v tuhle chvíli Andem Shoulder, zaútočím bodem na lano. To překvapivě minu. To se vám, myslím, se stane vždycky, že ho minete, buď zprava nebo zleva. A to je právě ten rozhodovací proces. Teď jsem ho minul z levé strany, to znamená volím levý obsek a zásah do lana. Pokud se mi podaří zaútočit a minout lano z druhé strany, tak ten rozhodovací proces je právě v tom, že volím druhý sek a vykročení druhou nohou. Jaký sek sekat? Volba vaše. Začátečníci, sekejte si tam klidně takzvaného díka. Pokročilí, klidně si tam sekejte corna a snažte se za ní schovat a snažte se přenést za něj váhu. Kdo jste ještě pokročilejší, tak neváhejte a v momentě, kdy minete, tak zvolte klidně sek cvéra, zase na jednu, nebo když minu z druhé strany, na druhou stranu. Zkuste si to nejdřív doma pomalu projít a až když zjistíte, kde jsou dráhy, tak zkuste zrychlit. Já to zkusím teďko zrychlit, tak schválně kolikrát se zamotám. Když tam zkusím ty cvéry. A teď už jsem se zamotal. Teď ten nádřah nebyl úplně čistý a vzal jsem to. Takže zkusím ještě jednou. Jak jsem na začátku mluvil o tom, že nebudete potřebovat nutně jenom meč, to úplně stejné cvičení si můžete udělat klidně třeba i s tesákem. Místo začátku z ramene si můžete začínat klidně u pasu, je to jedno. A zase je to o tom, že chci zaútočit do lama, to z nějaké jedné nebo druhé strany pravděpodobně minu. A zase volím obsek s nějakou technikou, kterou znáte. Jednou naposled, samozřejmě i sem si můžete dávat eskalace těma cvérama. Tak, to je za mě všechno. Neváhejte, zkoušejte. Kdo doma ve obejváku usegnete lustr, vyhráváte dva budišťáky. Takže čaute a nezblázněte se z toho.